Mistři světa Španělé a slaboučké Lichtenštejnsko, to byly další zkoušky české fotbalové reprezentace v kvalifikaci na Euro 2012. Španělé pozvali Čechy do Granady a utkání si u nás nenechal ujít téměř nikdo. Proti nejlepšímu týmu světa se také nehraje každý den. Kdo nevyrazil přímo na Pyrenejský poloostrov, usadil se doma u televize nebo zamířil do baru? Já si myslím, že dostaneme tak 3-0. Třeba na tu remízu by to uhrát mohli, no. Naši vedli 1-0 a v pražském podniku The Pub vládla spokojenost. Fanoušci si to v baru užívali možná ještě víc než ti v Granadě. Kdo se totiž na telefonu prokázal operátorem T-Mobile, díky akci druhé pivo zdarma dostal ke svému pivu ještě jedno navrh a mohl tak gol Jaroslava Plašila náležitě zapít. T-Mobile týmy navíc žetony, které se daly směnit za pivo, obdarovaly fandy i v dalších více než stovce sportbarů po celé republice, což platilo pro oba kvalifikační duely. Kluci bojují jako lvové, tyjo. Já doufám, že to utrží. Češi jsou dneska na vrch a doufám, že to pivo si vychutnám. Španělé jsou ale momentálně nejlepším týmem světa a jejich drtivý tlak přinesl i obrat. Naši se zuřivě bránili, ale neubránili. Petr Čech lovil míč ze své sítě dvakrát. Dvakrát ho totiž překonal kanonýr Barcelony David Villa. Těžko něco klukům vytýkat. Já myslím, že každý si hrábnul na to, co měl. Kluci byli velmi stateční, ale oni jsou výborní. Já jsem nečekal, že to vyhrajeme. No. I když vypadalo to, že jo, na začátku, ale tak to bývá. No. Zklamání bylo velké, Češi ze Španělska odjeli s prázdnou, ale rozhodně ne s ostudou. Kdo čekal, že schytají debakl, pořádně se zmýlil. Naši dřeli a z velkého favorita vymáčkli to nejlepší. V letadle ale možná už mysleli na dalšího soupeře, který byl z opačného polu světového žebříčku. O 4 dny později přijel do Českých Budějovic jeden z nejslabších týmů Evropy, Lichtenštejnsko. Česká reprezentace zavítala do největšího města jižních Čech úplně poprvé a byla to velká sláva. Na utkání a hlavně góly se těšili i výherci soutěže T-Mobile Express, tedy fanoušci z 5 měst, ve kterých se nejrychleji zaregistrovali, koupí lístku a zaplnili autobusový express. Ke své vstupence jim pak T-Mobile přidal i lístek pro kamaráda. T-Mobile dává fanoušky dohromady a na jich Čech se tak díky nám dostali fandové z celé republiky. Já jsem právě vzal kámoši ze třídy a ještě jsem to tam právě řekl kámošům ze třídy, tak ty jeli se mnou, takže jsme tady takhle ze školy. Mile mě to překvapilo, docela se těším, že na repre už jsem nebyl dlouho. Naši fotbalisté měli jasný úkol. Vyhrát, získat 3 body a upevnit si 2. místo ve skupině. Na trávník je přivedli caparti z T-Mobile, tedy děti našich zaměstnanců, a snad každé toužilo za ruku držet brankáře Petra Čecha. Čecha, Baroše nebo Poláka? Petra Čecha. Asi tak, 5-0 by to mohlo být. I pyšní rodičové měli o výsledku jasno. Já bych to viděla tak 3-0. 3-0. I díky cheerleader z T-Mobile byla atmosféra skvělá. Všechno pak vygradoval už ve 3. minutě gol Milana Baroše. I přes velkou převahu to ale nadlouho bylo všechno od českého týmu. Začátek byl vynikající, původní vlastně branka, a pak to začalo usínat a v podstatě doteď to zatím stojí, tak já doufám, že bude oživení na začátku druhého poločasu. Velké střelecké představení Čechů to nakonec nebylo, ale drama také ne. Výhru 2-0 stvrdil Michal Kadlec. Češi svůj 5. zápas v kvalifikaci zvládli, fanoušci ale možná čekali víc. Čekali jsme určitě víc od nich, mysleli jsme, že lehký soupeř. Baroši měl střídat dřív, dávat Kozáka, Necidovi, Krobe zrychlit hru. No. Důležité bylo ovšem hlavně vítězství a získané 3 body. Myslím, že dneska bylo jedno, kdo ten gól dá, hlavně jsme vyhráli 2-0 a to je pro nás cenná výhra. Češi tak mají postup na evropský šampionát pořád ve svých rukou. Upevnili si 2. místo ve skupině a do závěrečných bojů kvalifikace mají dobrou výchozí pozici. Cesta na Euro bude ale ještě pořádně trnitá a fandové si adrenalin s národním týmem určitě ještě užijí.